ležák, APA, IPA, ale, pšeničné, nefiltrované výčepní a spousta speciálů. Pod těmito názvy se neskrývá nic jiného než pivo a mezi milovníky zlatavého moku oblíbený festival minipivovarů pod Břeclavským zámkem. Dnes se tady koná pod Břeclavským zámkem už tradičně 11. ročník festivalu minipivovarů, který tady vlastně pořádá město Břeclav a teď Městské muzeum a galerie Břeclav. A co se týká vlastně té nabídky, tak je široká, podobně jako každý rok. To znamená kolem 30 různých značek piva, které sem buď poslali své stánky nebo aspoň své bečky s pivem. A to dělá celkem asi nějakých 99 různých piv na ochutnání. Jsou to pivovary z okolí nebo i ze vzdálenějších končin? Je pravda, že převažují pivovary takzvané kolem komína, takže Břeclavsko, Hronínsko, Morava. Je tu jeden zástupce teda z Varšavy, z Polska, ale najdeme tu i české pivovary, nebo třeba ze Šumperka, Huhňáka jako nového účastníka, takže je to pestré. A pestré to skutečně bylo. Nespočet druhů piva, jeho zpracování, typů kvašení a příchutí. Každý z pivovarů přivezl hned několik piv ze své stálé nabídky i sezónních specialit. Co tu dneska nabízíte za piva? Dnes tu nabízíme téměř náš kompletní sortiment, ležák, APU, máme speciální pivo Brouk k vydání hudebního alba. A dál nevím, Bar Bruš, devítku, mandarinkový ale. O co největší zájem? Všechno jede tak nějak stejným tempem, lidi zkouší, možná ležák klasicky v Břeclavi, ale všechno. A je to přesně to, co nabízíte i za normálních okolností u vás? Je to náš sortiment, který nabízíme i normálně tady v Břeclavi, v naší pivnici. Dneska máme na čepu světlé piva, 12 žitnou, 12 pšeničnou a potom 3 Moravian Sour Ale, což jsou kyselé piva, a to s příchutí levandule, meruňka a mandle od Rudy Kalamansi. Jinak ještě teda radlery a domácí limonády. A kde berete takové příchutě? To je tak jak z produkce pana Sládka a paní Sládkové, takže zkoušejí prostě nové věci a většinou to vyjde. Co tu máte za piva? Co jste si připravili pro zákazník? Máme tady 4 druhy piva. Je to svrchně kvašené Cyklon 12, letní ale a svrchně kvašený marakujáč a spodně kvašený ležák. Co je nejoblíbenější mezi zákazníky? Asi ležák a Cyklon 12. Ale to nejsou všechna piva, která vy nabízíte, která máte v portfoliu. Kolik těch piv asi tak cca je? Děláme asi 50 druhů piva. Během roku se to střídá podle toho, jaké je období a na jaké pivo máme chuť. Přivezli jsme piva z mini pivovaru Valášek a přivezli jsme 11 ležák, 11 Summer Ale, který se jmenuje Skotačová veverka. Potom takový náš speciál a v Břeclavi asi nejoblíbenější borůvkový ležák. Krásný, voňavý, ochucený pivo a potom pro takový silnější nátury jsme přivezli ještě 17 speciál Double IPU, která se jmenuje Zbořená ovca. A už se pijou tady ty silnější piva, nebo se čeká až zapadne slunce? Jsou i takoví, kteří přijdou na festival hnedka po obědě odpoledne a začnou pít hnedka i Zbořenou ovcu, ale pak jsou samozřejmě tací, kteří to nechávají až na závěr jako takovou tečku. Jaká piva jste do Břeclavy přivezli? Dobrý den, tak v rámci ležáku jsme přivezli Primáš 11, to je taková vlajková loď pivovaru, Kníže Václava 12, nebo Tmavou Majstra 12, a v rámci svrchně kvašených piv je to Haka 12, která vyhrála první místo na festivalu mini pivovaru v Českých Budějovicích letošní rok, Summer 10, anebo Fresh Breakfast Sour, kysel. A na co mají zákazníci největší chuť? Řekli bychom, že nejvíce ten Kníže Václav a Primáš, klasika. Někteří návštěvníci při degustaci jednotlivých vzorků piva vzali doslova jako misi, takže už čekali u stánku ještě před jejich otevřením, aby toho stihli co nejvíce. Co máte zrovna v ruce, co ochutáváte? No, zrovna tady ten Huhňák, 12%, je to výborné pivko, ale to jedno držím přítelovi. A je to tady moc super, líbí se nám to. A co už jste měla za piva? Toto první. Přítel to bere za mě, ten to má napsané na lístku, ten už má ale 8. tady, bereme to pořadě. Co už jste tady ochutnali dneska? No, ochutnali jsme, myslím, že 7 vzorků, nebo 8 vzorků, z toho nejlepší asi byl momentálně mazák pro nás, jako. Budeme pokračovat dál, akorát nevím, jestli dokončíme tady tu naši přehlídku. Skončíme v lednici. Je to náročné, ale uvidíme. A co chutnalo nejvíc vám zatím? Mazák. Přesně.
A vy jste spíš na ty slabší piva nebo ty silnější? 12. Já jsem byl na Dalešickém pivovaru, což je tam vlastně v tom stánku. To nebylo špatný, ale nejvíc mě chutnalo z prvního stánku, a to vám teď neřeknu přesně, jak se jmenuje, ale tmavý ležák. Takže preferujete spíš ležáky? Ano, ano, ano. Já určitě. Od začátku nějaké 4 pivovary, myslím, jsme ochutnali. Tak... Máte nějakého favorita? A zatím bych to asi typoval na, myslím, to byl Dubňák nebo tak nějak. Ten první jakože stánek, tak tam byl nějaký světlý ležák, takže ten byl parádní, ten jako chutil. A jaká piva preferujete? Já asi jemnější, jakože přijde to paradoxně, přesně na hořké nejsem, nebo tak jak většina jakože bývá, ale... Asi jemnější piva. Smyslem akce ale nebylo pouze nabídnout více než 100 druhů piv ze všech možných koutů republiky. Co by to bylo za festival bez našlapané muziky? A o tu pod zámkem nebyla nouze. Dneska nás baví kapely, podobně jako v minulých letech, velmi žánrově vlastně namixované, tak, aby si vybrali jako různí posluchači, protože pivo mají rádi vlastně jako prakticky jako různé skupiny, jako i cílové generační lidí. A tím pádem tady bylo jak country, tak tady bylo funky z místní základní umělecké školy jako funkofon. Teď jsou tady slovenští vlastně umělci, The Universe a Jirguš Oravec, který byli v slovenských jako super talentových soutěžích. A na závěr zahrají vlastně IVM z Podivína, z Břeclavy. A Good News Band z Brna, takové jako známé hity k tanci. Po pořádné pivní degustaci ale člověku rychle vyhládne. Není proto divu, že v Břeclavi nechyběla ani gastrozóna se spoustou skvělých dobrot na zahnání hladu i promaštění žaludku. Gastroscéna je posílená, jsou tady jak burgerárny, tak třeba mexické speciality, ale najdeme tu i klasiky jako selena rožní, langoš, bramborák, taková ta dietologická jako hitparáda právě k tomu pivu, jako tu je jako zastoupená. A myslím si, že to jako docela ladí, ale je to taky první letošní burčák, takže docela je na výběr, táhne to. Sestavit hudební program, oslovit pivovary a všechno skloubit tak, aby nenastal žádný zádrhel, není úplně jednoduché. Organizátoři ale za ta léta, co festival pořádají, mají všechno pod palcem. Trošku jsme naráželi na to, že vlastně takových jako podobných akcí je čím dál tím více a tento termín je docela exponovaný, ale my jsme v minulosti dělávali festival mini pivovarů vlastně v červnu, v červenci. Chtěli jsme víc říct jakoby slavnostem břeclavského piva nebo slavnostem Břeclav aktuálně, tak aby nebyly dvě akce při sobě, protože i lidi to mátlo a bylo dost vedro v červenci, tak jsme to odsunuli vlastně na září a zatím jsme teda, je to myslím po třetí, co je to v září a jsme s tím spokojeni, ale samozřejmě některé pivovary potom třeba odřeknou, protože jedou na jinou akci, ale i tak většinou bývá kolem 10 jako značek piva. My jich máme ke 30, takže pořád toho výběru je dost, takže dá se to.